Lidi, dneska je to můj první videoklip. Tipí! Toto je můj kamarád Kašpárek. A říkal mi, že ho štvou ty nepřesné předpovědi počasí. Štvou vás taky ty nepřesné předpovědi počasí, které běží v televizi a na internetových stránkách. Mám pro vás několik rad. První moje nejlepší rada, co používám taky já, je podívat se na několik internetových stránkách o počasí a vybrat si tu nejlepší, která se se všema tak nějak shoduje. Podle mě jsou takové ty nejdůležitější, nebo spíš nejlepší, které tak nějak pasujou, je iDnes a ir.no. Potom jsou taky na mobilech předpovědi počasí, teď taky používám ovšem, ale radši se podívám na tady tyto stránky. Potom jsou tady předpovědi počasí na Nově, na Primě, na ČT1 a takové. Podle nich se moc neřídím, no, tak někdy orientačně, protože bývají někdy, no často bývají nepřesné. Jednou řeknou, že bude teplo, podruhé zase, že bude zima, tak nevím, čemu mám věřit potom. Já si radši podívám na několik těch internetových stránkách, podívám se na to a radši se takhle udělám. Potom máme ještě jednu metodu a to je podívat se ráno, jak je, na teploměr a podle toho se oblíknout. To je taky dobrý docela způsob, sice někdy bývá ráno jinak, odpoledne jinak, tak to někdy nevychází, ale tak proč ne, tak když tak si můžete za to sami a potom musíte nadávat jinýmu, třeba televizi nebo něco, že tam říkají špatnou předpověď. Tak, my se asi rozloučíme. Dalšímu tématu se budeme věnovat o blondýnkách na této takové ty věci. Kašpárek se mě nedávno ptal, proč některé blondýnky nadávají na vtipy o blondýnkách, že je to štvou. No tak se ani nediví, když se chovají takhle, když si díváte na tady toto video. To není už. A navíc ty vtipy jsou hodně srandovné, všichni se smějeme a jako některé blondýnky to chápou, některé zas ne, tak to je s nima těžké. Já jsem si vzpomněl na pár vtipů o blondýnkách, že jsou takové suché nebo prostě vtip blondýnce se mi docela líbí, jako je docela vtipný, aspoň mně připadá. Tak jsou 3 blondýnky na ostrově a snaží se vymyslet, jak se dostat pryč. Připlave k ním zlatá rýbka a povídá: splním každé jedno přání. Tak první blondýnka říká: já chci být nejchytřejší na světě. Odplave. Druhá blondýnka: já chci být nejchytřejší na světě. Stane se z ní bruneta a odplave na vodu. A třetí blondýnka: já chci být nejchytřejší na světě. Stane se z ní muž a odejde po mostu. Tak ten byl docela dobrý. Nebo je tu ještě takový jeden, asi docela známý. Víte, jak blondýnka zabíjí kapry? Snaží se je utopit. Jinak asi dneska všechno k dnešnímu videobloku. My se rozloučíme tady s Kašpárkem. Ahoj a nezapomeňte, sdílejte, lajkujte, komentujte všechno. Ahoj.